Ahoj, dobrý večer, já vás tady zase všechny vítám u dalšího nepravilného povídání věda před spaním a tentokrát nás čeká čtvrtý díl z úvodu do planetární vulkanologie. Konkrétně se poletíme, nebo poletíme podívat na Venuši, protože si budeme povídat o této fascinující planetě a v osobkách, který se na ní nachází. Začněme velice obecně a to tím, že poměrně dlouho si lidstvo myslelo, že by Venuše mohla být vlastně dvojčetem Země. Vycházelo to z toho, že Venuše je přibližně stejně velká jako je naše planeta a věděli jsme, že se okolo ní nachází atmosféra. To vedlo spoustu lidí k představě, že vlastně na Venuši by mohl být takzvaný tropický ráj. Proč tropický ráj? Protože samozřejmě se už dlouho ví, že Venuše je blíže ke Slunci než Země, takže se očekávalo, že by tam mělo být teplej. Nicméně s tím, jak jsme postupně začali si osvojovat různé nástroje, které nám umožňovaly se podívat do vesmíru dál, tak si spousta lidí začala uvědomovat, že vlastně Venuše by možná úplně nemusela být tak jako přívětivým světem, jak jsme si mysleli. A proto se začalo razit, že možná nenutně musí být Venuše dvojčetem, ale možná je to jenom sestrou. Nicméně všechny tyhle ty úvahy stále vedly k tomu, že se část veřejnosti a autorů vědecko-fantastické literatury uchylovala k myšlence, že prostě na Venuši by mohla být nějaká vyspělá civilizace. Jasně, mohly by tam být prostě Amazonky, které by bojovali proti nějakým monstrům a potřebovaly by samozřejmě pomoc od uh, ostatních pozemšťanů, který by tam zavítali. Nicméně dneska víme, že tohle je představa, která úplně není správná, protože na povrchu Venuše byste nějaký uh, Amazonky hledali těžko monstra. No, za chvilku si nějaký ukážeme, ale nebudou to monstra, kterým můžete úplně snadno prošpěkovat šípem. Jo? jsme se podívali na Venuši jako úplně na základ, tak, kdybyste se na ní dívali z vesmíru, tak často se uvádí, že byste ji viděli takhle. Není to pravda, protože tenhle snímek je pořízený se speciálním filtrem. Na vás by to těleso svítilo, bylo by v podstatě vlastně celý řekněme takový krémový, takže byste z, jeho, z jejího povrchu v podstatě vůbec nic neviděli. Jo? Co je důležité tady pro to naše dnešní povídání si povědět. Že Venus je o malinko menší než je Země, dosahuje 95% její velikosti, to jelikož je trošičku menší, tak má a, lehce menší hmotnost, 82% hmotnosti Země. A, ta planeta má podobnou hustotu jako Země, nicméně gravitace na povrchu je o desetinu slabší. Současně Venuše se oproti zemi točí opačným směrem okolo svý vlastní osy. No a samozřejmě má okolo sebe extrémně, ale skutečně extrémně hustou atmosféru. Co to znamená, že vlastně a tahle atmosféra a je při povrchu přibližně 90 krát silnější, než je atmosféra Země. To znamená, že místo jednoho baru na vás na povrchu Venuše bude tlačit 90. Barů, což odpovídá hloubce přibližně, nebo tlaku, který byste zažívali hloubce přibližně nějakých 900 metrů pod hladinou oceánu. Je to tak, jsou to tak podmínky, které nejsou úplně jako ideální pro, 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 člověka. Samozřejmě zvlášť, když ještě připoštete to, že teplota na povrchu Venuše je v průměru nějakých 460 stupňů Celzia, což je dost teplo na to, aby se vám tam ta vrstavili olověný vojáčci, který byste si vzali sebou, jo, kdybyste měli tu potřebu. Současně tahle atmosféra, už to tady proklikám po druhý, tak ona nám zabraňuje to, tomu, aby jsme spatřili povrch Venuše v, ve viditelné části spektra. Proto dlouho zůstávalo vlastně nejasné, jak Venuše vypadá a trvalo nějakou dobu, než jsme získali tenhle ten snímek, který se podařilo udělat za pomoci vlastně radarových pozorování. Ale zase za malou chvilku se k tomu, k tomu dostaneme. Já si tady jenom také dovolím uhnout, abych neblokoval si Uh, licenci obrázku. Tak. Kdybychom šli do historie, tak samozřejmě uh, Venuš jako taková je prostě těleso, které bylo známo od nepaměti, protože ji můžete na noční obloze spatřit buď jako večernici nebo i třenku. Samozřejmě říká se to je hvězda, ale hvězda to není, je to planeta. Uh, do 60. let 20. století jsme ale o nevěděli nic moc víc, než že má atmosféru, ale nevěděli jsme vůbec nic o jejím povrchu. To se začalo měnit až s rozvojem a, vlastně radioastronomie, kdy se za pomoci radioteleskopů podařilo na a, povrchu Venuše objevit tři extrémně odrazivé oblasti, které se dneska jmenují Maxwell Mons, Alpha a Beta Regio. Mimochodem tohle to jsou jediný tři názvy, pokud se napletu na povrchu Venuše, které se nemenují po ženách. A, jsou to historické názvy prostě z těch 60. let, nicméně později už se všechny Věci, které na povrchu Venuše můžete najít, tak se jmenují prostě, tak jsou, tak jsou ženského rodu. V obrovitánský krok vpřed, v našem porozumění, Venuše přišel samozřejmě s rozvojem kosmického věku. Venuše se stala vlastně tím tělesem, kterým kterému se na začátku ve velkým zaměřovala na pozornost lidstva. První větší úspěch byla sonda Mariner 2, který, který proletěl poblíž a podařilo se mu určit teplotu povrchu, hustotu atmosféry i její uh, složení. Následovala pak sovětská, pardon, Marina 2 byla americká sonda, pak následovala sovětská sonda, nebo uspěla Venera 3, která dokázala proletět atmosférou, uh, narazila na povrch, ale bohužel neposkytla nám z toho žádný vědecký data. Pak následovala sonda Venera 4, ta proletěla atmosférou i zaslala data, ale nedosáhla uh, povrchu, protože se. Jí jí dřív vybyly, respektive ona dosáhla povrchu, ale my o tom nemáme záznam, protože se jí dřív, dřív, vybyly baterie. Potom následoval Marine 4, Věněry 5, 6, 7, jo, byl tam fakt jako zajímavý souboj. Přemýšlím zase, že to je možná něco, co by si někdy v budoucnosti zasloužili, zasloužilo asi samostatný video. Nicméně pro nás je podstatný tadyhle dosednutí čtveřice sond, čtveřice veněr, konkrétně v veněry 9, 10, 13 a 14. Můžete vidět na této na složené fotografii to, co ty sondy na povrchu spatřily. No a můžete si na první dobrou všimnout, že na těchto těch třech spodních obrázcích jsou vidět vlastně hladký plány, kde není moc nějakých zakulacených kamenů. Tenhle ten horní obrázek je trošičku z toho vybočuje. Nicméně na všech těch fotografiích byly vidět vlastně tmavé horniny, které odpovídaly složením přibližně čediči. No a co je tady samozřejmě pro vulkanologie a vulkanoložky poměrně jasný, je to, že tyhle ty krajiny, které tady můžete vidět, tak se velice dobře připo... jsou velice dobře podobný lávovým provincím, které známe ze země. A takže to, co kde jsme přistáli, tak na první pohled bylo jasný, že tohle musí být prostě nějaký sopečný uh, oblasti, které prostě vznikly výtokem lávy. Samozřejmě, uh, tady panovala diskuze, jestli to, co uh, jsme navštívili, jestli je to reprezentativní pro celou planetu. Proč uh, tohleto uh, byl problém? Protože když se nad tím zamyslíte, že máte k dispozici čtyři sondy, já vás uh, s nima nechám přistát na povrchu země. Jednu píchnete do Sahary, druhou píchnete do Atakami, třetí do Goby a čtvrtou píchnete někam do prostředka Austrálie tak z uh, těch uh, čtyř sond získáte pocit, že Země je vlastně planeta pouští. Jo, ale přitom to tak není, že jo. Valnou většinu povrchu naší země pokrývají oceány a pouště jsou na docela malé části povrchu. No a my jsme samozřejmě díky tomu, že jsme prostě přistáli na čtyřech místech, tak jsme nevěděli, jestli tahle ta charakteristika hladký sopešní pláně, jestli reprezentují celou planetu a jenom jsme měli, nebo jsme měli prostě jenom smůlu na to, že jsme přistáli zrovna těch částech, které takhle vypadaly a třeba zbytek Venuše vypadá, vypadá úplně, úplně jinak. Tohle to překlenout, tak se vlastně pokusili uh, první američani za, pomoc, za pomoci sondy Pioneer Venus 1, která okolo Venus je operovala od roku 1988 do roku 1980. Tahle ta sonda totiž měla na své palubě radar, se kterým bylo možno vysílat vlastně radarový paprsek na povrch Venuše a pak změřit dobu, za jak dlouho se odrazí a vrátí se zpátky na tu sondu. No a díky tomu my jsme byli schopni udělat vlastně globální topografickou mapu, která nám ukázala, jak povrch Venuše velice zhruba vypadá. Proč velice zhruba? Protože jak tady můžete vidět, tak rozlišení na Uh, vlastně Uh, rozlišení na, uh, na těchto na těch datech bylo přibližně 150 km na jeden zobrazovací bod v oblasti pólů a 30 km na jeden zobrazovací bod v, v oblasti rovníků, což odpovídá tomu, že v oblasti pólů jste viděli cokoliv, co bylo větší než řekněme 600 km, v oblasti rovníku to bylo mnohem lepší a tam jste viděli i objekty, které byly menší, nebo větší, pardon, větší než 120 km. V podstatě potřebujete většinou čtyři zobrazovací body na to, abyste byli schopni rozpoznat na těch, na těch kostičkách, na těch pixlech, že se tam jako něco, něco nachází. Nicméně tohleto rozlišení bylo docela, docela uh, nízký. Uh, následoval pak vlastně úspěch dvojice sovětských sond Veněry 15-16. Jak vidíte tady, tak těm se povedlo povrch zmapovat lépe. Rozlišení bylo přibližně 1 až 2 km na zobrazovací bod. na těm sondám se povedlo Potvrdit přítomnost hladkých plání, objevili rozsáhlé praskliny, protože konečně bylo jsme měli dostatečně dobrý rozlišení na to, aby jsme viděli i vlastně jednotlivý tektonické poruchy, ty větší, nebo ty řekněme, ne možná, to je špatně řečený, nejednotlivý tektonický poruchy, ale řekněme komplexy tektonických poruch, to místo, kde máte prostě jako spoustu věcí. Představte si třeba v Africe Rift. Uh, Jo, tak tohle to je něco, co najednou jsme byli schopni uh, vidět a taky se našly stovky kilometrů dlouhý proudy, které vycházely ze svahů hor, což samozřejmě vedlo vědce hned k závěrům, že se jedná o sopky. Nicméně ten skutečný kvantitativní skok v našem porozumění Venuše přišel se songdou Magellan, která v 90. Uh, století, 90. roku minulého století doletěla uh, na oběžnou dráhu k Venuše, fungovala tam do roku 1994. A podařilo se jí vlastně pořídit téměř globální pokrytí s rozlišením nějakých 150 metrů na jeden zobrazovací bod. Takže najednou cokoliv mělo 600 metrů v průměru, tak už jsme na těchto datech mohli poměrně dobře dobře pozorovat. No a pak ještě tady mám poznámku Venus Express, ale k tomu se ještě tak možná oste později, nebo se jindy. To byla sonda, která nám pomohla hodně porozumět, co se děje v atmosféře. I uh, jak vypadá třeba rozložení teplotních anomálí na povrchu, ale úplně nám neumožnila ta leta sonda spatřit povrch, protože ta nebyla vybavená, vybavená radarem. Tak, takhle vypadalo to mapování povrchu. Uh, vlastně se nám vracely, že jo, snímky, ne, ne, řekněme, nepravý snímky, protože my jsme, že jo, získávali radarové uh, signály, které se pak museli převést na, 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 fotografie, na to, co naše oči jsou schopny vidět. Tyhle ty jednotlivé barvičky, nebo ne barvičky, od stíny šedi, tak jsou samozřejmě daný na tom, jak zrovna ten daný materiál, který tam byl, jak byl schopen radar odrážet. Co je tady dobrý zmínit, bylo to, že vlastně radarové měření bylo schopna sonda Magellan dělat opakovaně, No a v ten moment my jsme byli schopni získat takzvané stereobrázky a z těch obrázků se pak dali udělat takovýhle 3D rendry, případně se z toho dá udělat vlastně elevační model, takže my jsme samozřejmě získali i tu 3D informaci o tom, nejenom teda jak je povrch v, jako, v tom, v tom rozměru, ale i v tom, který je, který je v tom vertikálním směru, jo? jak to prostě je, jak máte jako výškový, výškový převýšení. Tak, tohle je pak výšková mapa povrchu Venuše, takhle šíleně barevná. Co je tady uh, zajímavý zmínit, je to, že maximální převýšení mezi nejvyšším, což je tenhle ten, tyhle ty bílé a červené oblasti, jsou ty nejvyšší, a mezi nejnižšími, což jsou tyhle ty tmavě, tmavě modré, tak je 13 km. Nicméně, když se podíváte na na to, jak, kde se nachází valná většina povrchu. Tak si můžete všimnout. Že Venuše je vlastně strašně hladkou planetou. Jo. Sice je tam mezi nejvyšším a nejnižším místem 13 km. Ale 51% povrchu se nachází o uh, nadmorské výšce plus minus 500 metrů. To znamená, že vlastně val, val, nebo větší část povrchu má. Ten rozdíl pouze jeden, jeden kilometr. Jo? A pouze 8% povrchu se nachází více než 2 kilometry nad střední hladinou. Střední hladina je nadmorská výška, protože samozřejmě Venuše nemá, nemá uh, moře ani oceán, takže by se mělo používat střední hladina, ale omlouvám se, já mám tendenci samozřejmě říkat nadmorská výška, protože to je ten termín, který má člověk nejvíc na, naučený. Když se podíváte na Zemi, to mám mimochodem ukazat tenhle ten obrázek, tak na Zemi si můžete všimnout, že my máme dva zuby. Jo? Máme prostě část, povrchu má průměrnou uh, nadmorskou výšku řekněme minus uh, půl kilometru a, ne, sorry, uh, plus půl kilometru a druhá je průměrná v uh, nadmorská výška minus 4 kilometry. Proč to tak je? Protože samozřejmě tady máte oceánskou kůru a tady máte kontinentální kůru. Jo? Na Venuši nic takového nevidíte. A nevidíte nic takového ani na povrchu Marsu, který má průměrnou nadmorskou výšku řekněme 2,5 a půl kilometru Uh, a to rozmezí mezi nejnižším a nejvyšším bodem je na Marsu mnohem větší než na Venuši, protože nejvyšší bod je Olympus Mons nějakých uh, 21 km, nejnižší Hellas Basin a teď ty bláho, kdybyste mě rozkrájeli, kolik ono to je. Uh, já se teď nevybavím, kolik má Hellas Basin pod uh, nulovou hladinu, jestli to je 5 km, nevím, sorry, abych vám, abych vám nekesal. Podle toho obrázku to je pána 5 km, ale uh, teď se nejsem jistý. Uh, nevadí. Tak, pojďme skočit dál. Tak, když se podíváte pak na to, jak konkrétně teda povrch Venuše vypadá, už se konečně po těch 15 minutách povídání, jsme kroužili po velice obecných věcech, dostáváme k těm sobkám, tak tohle to je pohled na hladké pláně, které pokrývají 70% povrchu. A když si tenhle ten obrázek dobře prohlédnete, tak sám můžete už vidět jasné doklady sopeční činnosti. A těch dokladů je skutečně obrovitánský množství. Můžete tady vidět tenhle ten zvláštní, tuhle tu zvláštní palačinku, tady nějaký klíště, tady nějaký stopy. Uh, tady můžete dělat v obrovitánskou uh, pavučinu, se tomu říká takhle popraskanou kůru, tady spoustu malinka těch kůželů a tady třeba v obrovitánský proudy. Tohle to všechno, co teď vidíte, tak si za chvilku postupně vysvětlíme, co si myslíme, že to je zač. My jsme každá z těch věcí, kterou jsem teď řekl a popsal velice zjednodušeně, tak je vlastně sopečního původu nebo souvisí se vznikem sopek. Takže tenhle ten snímek ukazuje, že skutečně na Venuši o sopky rozhodně není nouze. Hladký pláně jsou tvořeny. Když se podíváte na ty snímky z radarovým uh, nevobarvené v bíločený barvě, tak tady můžete vidět na základě radarové reflektivity to, že tady máte prostě něco, co úplně září, a tahle ten tvar, tahle morfologie jasně svědčí o tom, že jsou to lávové proudy. Jo, a jsou to právě lávové proudy, který tvoří uh, který tvoří naprostou část. Hladkých plání. Těchhle těch lávových proudů je obrovitánské množství, vzájemně se překládají, překrývají. Je jich fakt jako strašně, strašně, strašně moc. Co tam naopak téměř vůbec nikde nevidíte, tak, nejsou, tak jsou imp, tak jsou impactní krátery. Ty prostě z nějakého důvodu, to, co si pak časem vysvětlíme, vlastně na povrchu Venuše téměř chybí. Některé tyhle ty lávové proudy můžou být dlouhý jenom několik kilometrů, ale jiné mohou být až tisíc kilometrů dlouhé. Proč to tak je? Uh, protože už jsme si to před chvilkou říkali, průměrná teplota na povrchu Venuše je plus 460 stupňů Celsia, což znamená, že tam je strašný horko a tím pádem tam nemůže být kapalná voda, nemůže tam pršet. A to, že tam je strašný horko a nemůže tam pršet, tak to jsou dva velice důležitý důvody k tomu, aby vám lávový proudy jako takový strašně špatně chladly. Proč to tak je? Protože samozřejmě, když nemáte déšť, nemáte kapalnou vodu, tak vám nic, tak vám vlastně lávový proudy nejsou úplně dobře chlazený, protože ta voda vám z nich neodvádí teplo, která na ně spadne. A současně, když máte okolní teplotu 460 stupňů, tak vám vlastně láva o teplotě třeba 900 000 stupňů Celzia, chladne mnohem pomaleji, než by bylo v případě Země anebo Marzu, tak vám může dojít k tomu, že vlastně ty lávový proudy jsou schopní se dostat do obrovských vzdáleností, protože prostě nestihnou tak rychle vychladnout a tím pádem uh, zvýšit svoji viskozitu, aby přestali téct. Když se pak podíváte lépe na povrch Venuše, tak výma rozsáhlých hlavových proudů tam můžete najít takovýhle korita. Nejsou to samozřejmě říční korita, protože, jak jsme si před malou chvilkou řekli, tak kapalná voda se na povrchu Venuše nemůže vyskytovat, ale tyhle ty korita jsou erozivní korita vyhloubený uh, lávou o extrémně nízký viskozitě, to znamená, že ta láva strašně dobře tekla a musela mít strašně vysokou teplotu. Proč musela mít strašně vysokou teplotu? Protože ona jak protejkala tou krajinou, tak musela mít dostatečně vysokou teplotu na to, aby rozstavila ty horniny, po kterých tekla. To znamená, ta láva musela mít větší teplotu, než prostě byl bod tání těch nějakých čedičových hornin. A vám uh, docházelo k tomu, že ta, jak ty horniny pod tím byly vlastně rozstavený, tak je to odnášelo pryč a vám vznikala prostě taková charakteristická erozivní rýha, který se říká jako sinus riles a tyhle ty útvary jsou známý z měsíce, jsou známý z marzu a uslyšíte o nich ještě určitě několikrát v rámci tadyhle toho nekonečního kurzu v osobkách na příslušní soustavu. Uh, tady můžete dokonce vidět, že to skutečně vypadá jako říční koryto, Jo. Můžete vidět, že to koryto se normálně dokázalo překládat, dokázalo meandrovat. Jo. Je to prostě hezká ukázka toho, jak uh, uh, různé kapaliny dokážou víceméně to samé, když uh, mají tu příležitost uh, nějaké věci dělat. No a jak jsem před chvilkou říkal, tak tohle to fakt svědčí o tom, že ten materiál, který se stal na povrch, musel mít jako extrémně nízkou viskozitu, To znamená, že to teklo velice dobře. Výma Sinus Trials a hladkých plání, tam můžete najít i štítové sopky, a co je to štítová sobka, už byste měli tušit z první lekce, nebo z druhé lekce, omlouvám se, z druhé lekce. Je to v podstatě hora, která má tvar štítu. Máte nějaký centrální kráter, ze kterého se vám do okolí rozlivala láva a můžete tam vidět lávové proudy. Jo, tohle je krásná ukázka, tzv. Uh, Sapasmons. Zase koukám, že moje hlava tady je schovaná v měřítku, jak já se posunu. Ať vidíte, uh, o jaký velikosti se bavíme. Uh, některé tyhle ty hory, které tam jsou, nebo některé hladké pláně jsou pak uh, spojené i s něčím, co na první dobrou vypadá jako kaldera. Jedná se o kráter, který je spjatý se sopečnou činností. Uh, co kaldera, o čem, o čem svědčí? Svědčí o tom, že někde v hlubinách muselo být něco, čemu se říká magmatický krp nebo nějaká oblast, kde se nahromadilo magma, to magma, když se pak dostalo na povrch, tak mělo tendenci vlastně ty horniny nad tím zatlačit a propadnout se do tyhle částečně vyprázdněné oblasti a vám tak vznikla nějaká takováhle kurhovitá nebo oválovitá deprese. Kaldery jsou známý ze Země, z Marzu, z Měsíce, jo, je to se sopečnou činností velice častá, a zpětá, zpětá věc. Druhá možnost, jak kaldery můžou vznikat, je to, že se vám na půr dostane magma bohatý na sopečné plyny, a vlastně ten obrovitánský výbuch je taky schopný občas nějaký kráter vytvořit. Kdybyste náhodou někdy někdo potřeboval experta na kaldery v České republice, tak se obratte na Filipa Tomka z, z Předvědské fakulty Karlovy univerzity, což je člověk, který tady u nás kaldery dlouhodobě zkoumá a nenajdete tady jako povolanějšího člověka než, než, něho, než jeho. Potom. Když půjdete do většího rozlišení, tak vlastně si můžete všimnout, že na povrchu se nachází i spousta malinkatých těles, takovýchhle kopečků. Tyhle ty kopečky malinkatý, furt se podívejte na měřítko 15 km, oni jsou docela velký, v realitě ale jsou na nás působě jsou malinkatý, tak jsou samozřejmě spousta malinkatých sopek, takže tady vidíte krásný sopečný pole, který na jedný z těch hladkých plání je prostě vytvořený. Na Venuši pak můžete najít taky rozsáhlý sopešní provincie, zase můžete se podívat do této části, kde vidíte, tady máme tady, tadyhle ty tři věci, to jsou obrovitánské sopky, které jsou vázané na nějakou rozsáhlou síť prasklin, Nevím, jestli teď si v tom povídání to chceme ještě udělat mnohem složitější a bavit se i o těch, těch tektonických věcech, které na Venuši jsou, anebo si to zase rozdělíme a možná si někdy povíme o tektonice Venuše asi, asi samostatně. A já vím, že to spolu dost souvisí, ale asi bychom se pak nikdy už to toho nevymotali, už by to bylo fakt strašně dlouhý. Pojďme dál. Uh, u některých lávových proudů uh, se dá takhle krásně vysledovat uh, zdroj. Já vím, že jsem přes lukou říkal, že na hladkých pláních v podstatě nejsou impactní krátery. Tadyhle je jedna z mála výjimek, které tam jsou. A to, co tady vidíte, tak je to, že vám na povrch Venuše dopadlo nějaký těleso. To uvolnilo teplo, to způsobilo tavení okolních hornin. No a můžete si všimnout, že ty rozstavené horniny takhle tekly po povrchu jako lávový proud a vlastně uh, vypadá to, jak kdyby tady prostě bouchla sopka, ale ten mechanismus, jak tahle ta láva vznikla, tak byla vlastně díky tomu, že vám ten dopad uvolnil spoustu tepla, který dokázalo rozstavit prostě okolní, okolní hodiny. Potom uh, můžete na povrchu Venuše najít takovýhle tělesa, Uh, těm se anglicky říká jako Panking Domes, uh, palačinkové domy, kdyby jsme to zkusili na hulváta přeložit do češtiny. Uh, můžete si všimnout, že mají takovou značnou pravidelnost a úplně tyhle ty útvary nemají přímý analog na zemi. My takhle krásné palačinky na zemi nemáme, nicméně uh, si myslíme, že tohleto je něco, co by se mělo podobat pozemským lávovým Domů. Co jsou to lávové domy? Lávové domy jsou tělesa, které vám vznikají tehdy, když se na povrch naší planety, naší země nebo jakýhokoliv jiného planetárního tělesa dostává láva o vysoké viskozitě. To znamená, že láva, která velice špatně teče, a tahle ta špatně tekoucí láva pak vlastně není schopna se dotéct do velké vzdálenosti. No a ona se vám z toho bodu, kde se vám dostala na povrch, tak se vlastně roztéká kruho, kruhovitě do, do okolí. Uh, problém je, že uh, tadyhle na povrchu venušety tělesa, který pozorujeme, tak mají zpravidla uh, velikost 20 až 50 km a jsou 100, až 100, uh, 100, pardon, jsou 100 metrů až 1000 metrů vysoká. Což když se podíváte, tak je trošku problém, protože na Zemi takhle obrovitánský lávový domy nemáme. A vlastně nikdo moc netuší, jak je možný, aby na Venuši takhle v obrovitánský tělesa, tělesa vznikly, jo? To je jedna ze zád, který tam můžeme vidět. Rozhodně ne, rozhodně ne poslední. Takhle vypadá, když se na ně podíváte jako ukloněně, uh, tak zase satel, pardon, radový snímky v nepravých barvách, jo, tak tady můžete vidět, jaký to má krásný převýšení, jaký to má lem a že tady předtím je vlastně taková jako deprese, což je zase trošku zvláštní, proč by tam uh, vznikla, ale nechme si tyhle ty záhady na to, že budeme mít někdy lepší, lepší data. Potom se můžete na povrchu Venuše setkat s něčím, co se nazývá jako klíšťata. Proč jako klíšťata? Když se na ten tvar, tak ono to klíště připomíná. Na co, se, na co se to díváme, nikdo pořádně neví. Ta teorie je taková, že tadyhle vám docházelo k nějakému výstupu materiálu k povrchu. Nemuselo nutně dojít až k jeho vylití na, na povrch, ale jak vlastně se dostával velice blízko k povrchu, tak začala docházet k popraskání kůry venuše a tyhle ty nožičky toho klíštěte by pak měly být vlastně nějaký jako uh, nějaká deformace nějaký prostě popraskání kůry v závislosti na tom jak na tu kůru ze spoda něco tlačilo potom se existuje něco čemu se česky říká jako pavučiny anglicky jako nebo pardon v, v, v angličtině se proto používá název koronae tohle to jsou útvary jak vidíte jako poměrně obrovitánský, jo, tady máme měřítko 50 km, jak se bavíme o něčem, co má třeba 150-200 km, tadyhle můžete vidět ty velikánský palačinkový domy a můžete si všimnout, že tyhle ty koroné mají prostě, tyhle ty pavučiny mají prostě takhle udělaný spoustu tektonických prasklin, Je prostě vidět, že tady došlo k nějakému extrémnímu rozpraskání kůry Venuše. Jak vznikly, o těch máme ještě menší představu než u těch pavučin. Asi ta nejvíc běžící hypotéza o jejich vzniku je ta, že se vám někde v hlubinách dělala intruze, to znamená, že se vám tam vmysťovalo velké množství magmatu, no a ta vlastně ta, ta deformace, jak se tam to magma vtlačovalo, tak vedlo k tomu, že se vám povrch Venuše prostě popraskal a nějakým způsobem na to reagovalo a udělal tyhle ty zvláštní útvary. Na zemi tohle to nevídáme, což je trošičku jako, co dobře, na zemi se to dá vysvětlit, že by to třeba šástečně mohla zničit eroze, jo? ale nicméně my to nevídáme ani na povrchu měsíce a co víc, tak to nevídáme ani na povrchu Marsu. Tahle ta věc je skutečně vázaná jenom s Venuši a je otázka, proč to tak je. Jedna ze zajímavých teorií, která to vysvětluje, tak je to, že Venuše, kvůli tomu, jak je strašně teplá, tak vlastně její kůra se bude chovat jinak, než se chová kůra země. Respektive, ona bude mít, uh, bude se v určitých částech chovat jinak. Jo. Když se nad tím zamyslíte, Uh, tak uh, existuje něco jako křehký chování a existuje něco jako uh, duktilní chování. Jo. To křehký znamená, uh, představte si k, uh, tabulku skla, vemte kladívku a třískněte do ní kladívkem, tak to sklo se rozsype, chová se křehce, jo? prostě praskne udělá to prasklinky. Uh, nicméně můžete vzít modelínu a ní kladívkem a všimněte si, že ona nepraskne, ona se zdeformuje. Jo? A kůra země nebo jakýkoliv těle se chová obdobně. Je část kůry, která se chová křehce, a je část, která se chová uh, duktilně, že prostě uh, řekněme plasticky. No a. Odhaduje se, že na zemi ta hloubka mezi, kde se vlastně tohleto chování mezi křehkým a duktilním se nachází v hloubce nějakých 25-27 km pod našima nohama. Nicméně, vzhledem k tomu, že Venus je tak strašně teplou planetou a máte na povrchu teplotu 460 C, tak to znamená, že vlastně horniny se budou chovat křehce do mnohem menší hloubky než v případě země. Ještě vysvětlím, samozřejmě to, jestli se horniny budou chovat křehce nebo duktilně, totiž významně závisí na, na teplotě. Jo? Přemýšlím, dal by se to asi hezky představit u svíčky. Když bude podchlazená, velmi svrknete, tak ten vos prostě zlomíte, když ho trošku zahřejete, tak má tendenci se víc jako, jako deformovat plasticky. Jo. Sorry, možná zabývám do zbytečných detailů, ale protože já si to tady snažím vysvětlit, protože ty nápady jsou takový, že by vlastně na Venuši tahle ta hloubka toho, kde se vám ten povrch chová křehce a kde se vám chová plasticky, tak by byla v hloubce nějakých dvou až možná 12 kilometrů. A to znamená, že vy kdybyste začali vmysťovat nějaký velikánský těleso, magmatu pod povrch, tak ono by mohlo vlastně snadno popraskat to, co má nad sebou a mohlo by udělat tyhle ty obrovitánský pavučiny. Když se podíváte na ten, ten obrázek vedle, když podobní těleso byste začali vmysťovat pod povrch země, tak samozřejmě ono tam narazí na ty pevné horniny, které se chovají křehce, začne to dělat nějaký prasklenky a vám to po těch žilách přívodních to magma začne proudit k povrchu a udělá to něco, co jste viděli třeba teď v prosinci loňského roku na Islandu na polostu Verikanes. Takže vlastně to, že my to nemáme na zemi, může být snadno vysvětlitelný právě tím, že kůra Venuše se prostě chová křehce jenom v malinkatý části a jinak skoro všude jinde se chová uh, Silně, jo? A stejně tak Mars, jelikož ten je menší a chladný, tak tam naopak by vlastně ta křehká část mohla být ještě hloubší než v případě Země. Teď jsem vám řekl spoustu věcí, které jste asi v životě nechtěli slyšet, ale je to zajímavý jako myslet na to, jak vlastně teplota povrchu planety dokáže významně ovlivnit i to, co se děje v té samotné kůře, protože ta kůra se bude chovat najednou úplně, úplně jinak. Jo? Tak jo, jdeme dál, tohle jsem teď vysvětlil. Uh, Výma těchto těch projevů výlevního vulkanismu, co jsme si ukázali, tak existuje pár dokladů toho, že by na Venuši mohl fungovat i explozivní vulkanismus. Je potřeba dodat, že jeho těchto těch dokladů je mnohem méně než v případě efuzivního vulkanismu a ty, co vám tady vlastně teď ukážu. Tak bych řekl, že jsou téměř všechny, které jsou se Kdybyste chtěli o tom vidět víc, tak si již tak zkuste vyhledat bakalářskou práci v, v SISu na Karlově univerzitě od uh, Any Baranové která vlastně uh, loni nebo předloni, už, už se mi to zpívá, tak jsme vlastně spolu mapovali rozšíření explozního vulkanismu z literatury a je tam popsaný vlastně všechny ty články, které o tom, o tom pojednávají, že byste chtěli potřebovali referenci, to, tam se to nanajít. najít. Nicméně, uh, u explozního vulkanismu vlastně, proč uh, si myslíme, že by ho tam nemělo být moc? Protože aby vám fungoval explozivní vulkanismus, tak vy potřebujete být schopni těma sopečnýma plynama přetlačit to médium, do kterého se ta láva dostává. Ať už se bavíme o vodě na, mořském, na oceánském dnu, nebo se bavíme o extrémně husté atmosféře, když máte prostě příliš velký tlak, tak vám ty plyny nejsou schopný z magmatu nebo z lávy unikat a nedochází k trhání magmatu a v ten moment vám nedochází k explozivnímu vulkanismu. No a tohle je problém, protože vy když máte jako extrémně hustou atmosféru na povrchu Venuše, samozřejmě platí jako na Zemi, když byste byli na vrcholku nějaký sopky na venuše, jak je tam mnohem menší atmosférický tlak, než budete v nějakém údolíčku, jo, protože se vám to mění nic nad morskou výškou. Nicméně, v principu to vypadá, že vy jste museli mít, aby expozivní vulkanismus na venuši fungoval. Víc jak 4,5 hmotnostního procenta vody. Jo? Tohleto, uh, nebo víc jak 3% vody a 3% CO2. Tohle to vám samozřejmě jako, když neděláte vulkanologii, možná nepřijde jako vysoký čísla. Ale myslete na to, že na Zemi obvykle magmata mají 1% vody, jednohmotnostní procento v sobě vody. A už to dává jako z nich extrémně expozní vulkanismu. A co čemu já se tady chci dostat je to, že pro magma je vlastně jako docela těžký v sobě naschromážit velké množství plynů na to, aby mohly mít takhle vysokánský hodnoty. Jo, tohle to je prostě jako něco, co v případě země je uh, fakt jako zvláštní. Jo. No a uh, uh, k čemu já se tady chci propracovat je to, že na povrchu Venuše ano, existuje pár míst, kde se zdá, že by explozní vulkanismus mohl fungovat. Nebo že se mohl odehrát, ale vždycky je to jako docela obestřed, obestřeno tajemstvím, jak vlastně by to mohlo fungovat. Jak proč si myslíme, že by tam někde explozní vulkanismus mohl být, tak se podívejte třeba na tenhle ten snímek na, na oblast jmenuje Anemone. Tady vidíte nějakou trhlinu a z té trhliny očividně něco bylo vyvržené do okolí a rozletělo se to a udělalo to prostě jinak odrazivý a, povrch. Jo. Když se pak podíváte, tak ta odrazivost neodpovídá kompaktním bazaltům, ale odpovídá mnohem víc nějakým nadrceným horninám. Takže tohle je skutečně jako velice hezký doklad z toho, že tady prostě z té trhny byl nějaký materiál vystřelen. Jak je to možné, že k tomu došlo. Těžko říct, jo. Nasvědčuje to tomu, že by tam prostě muselo být obrovitánské množství uh, sopečných, sopečných, plynů, což je jako poměrně těžký udělat, ale jo, zase vypadá to, že velice zřídka by k tomu na povrchu Venuše skutečně, skutečně mohlo dojít. Tak, Tenhle ten strašně nekvalitní obrázek, tak je v obrázek z roku 1992, kdy se Jim Head snažil zmapovat rozšíření sopek na povrchu Venuše a udělal mapku, do které zakreslil 1600 sopek v závislosti, tady je rozdělil do, jo, různých, do různých typů. Co já vám chci ukázat, tak z loni vyšla nová studie, která tu mapku ukazuje už nějakým takovýmhle způsobem, dělí ty sopky podle velikosti. No a co si tady můžete všimnout, tak se podařilo zmapovat 85 000 sopek, jo, protože se použili lepší data, někdo si s tím dal víc práce. Uh, co je tady podstatný říct, až budeme mít ještě lepší data, než jsou ty data ze sondy Magellan, kdy máme rozlišení 150 metrů na jeden zobrazovací bod, tak je naprosto jistý, že to množství známých sopek z povrchu Venuše naroste zase třeba, jako, třeba ještě jako A uh, Prostě malých sopek najdeme, dá se jako v obrovský kvantum a prostě Venuše je fakt jako nesmírně nesmírně, nesmírně, očividně jako sopečně fascinujícím světem, kde sopky můžete najít téměř, téměř dekoliv. Co ale na té Venuši nemůžete najít skoro dekoliv, tak už jsem to nakous, tak, je, tak jsou impactní krátery. Když se tady podíváte na tyhle ty tři obrázky, nahoře Venuše, tady Země a tady Mars, tak si můžete všimnout, že každý to těleso má jinou hustotu impactních kráterů. Co je to impactní kráter? To je v podstatě díra v Zemi, která vám vznikla, protože letěl okolo asteroid a napál to do té planety. Zatímco na Zemi můžete najít největší množství pozůstatků po srážkách těchto těch částech, to jsou vlastně staré kratony, jsou to ty nejstarší oblasti naší planety, Uh, ne všude jako se dají najít, proč? Protože na Zemi funguje desková tektonika eroze a vlastně ty prastaré věci má tendenci přemazávat, ale někde se to nepodaří a proto máme jako doklady. Na Marsu můžete najít impactní krátery skoro všude v extrémním množství. Samozřejmě na, jižní, na severní polokouli a v oblasti Tarsis méně než tadyhle na jižní polokouli nebo v těchto těch vrchovinách. Což právě svědčí o tom, že Tarsis nebo severní nížiny jsou mladší než tyhle ty části. Ale na Venuši, když se podíváte, těch kráterů je vlastně docela málo. A navíc vypadají, že mají no teda nevypadají, když proto proženete nějakou statistickou analýzu, tak ono to tak i je, tak mají vlastně náhodný rozložení. Jo? Není tam víceméně žádná preference, která by ukazovala, že na povrchu Venuše je něco staršího, než, jiná, než nějaká jiná část. Jo? A tohle to je naprosto, jako, nebo bylo naprosto fascinující zjištění, protože vám to říká, že povrch Venuše je víceméně stejně starý, a navíc, jelikož těch kráterů tam není moc, tak vám to říká, že on musí být i docela mladý. K čemu to tak vedlo? Tak je vlastně předneská jako přímaná představa, že někdy mezi 300 až uh, 300 milion let až 1 miliardy let se na Venuši něco stalo, co dokázalo celý její povrch víceméně globálně omladit. Jo. Kdybychom jsme se bavili o Zemi, tak je strašně snadný říct, proč to tak je, proč tady nemáme velké množství impactních kráterů. Jsem to na předchozím, poví, předchozím slajdu, protože my máme deskovou tektoniku. Jo? Ten pohyb litosferických desek dokáže prostě přemazávat uh, povrch, neustále ho recykluje, neustále ho prostě uh, ničí, omlazuje. Takže u nás se prostě impactní krátery snadno, snadno prostě zvlášť třeba na oceánském mě, tak se snadno zničí. Nicméně, když se podíváte na povrch Venuše, tak tam nejsou žádný, Pardon. tak tam nejsou stopy po tom, že by tam docházelo k deskové tektonice. A je tak otázka, co prostě dokáže omlazovat povrch Venuše. Historicky vznikly dva modely, takzvaně tektonický a magmatický. Ten tektonický říká, že dochází k tomu, že se vám kůra Venuše globálně dokáže zrecyklovat kvůli změně hustoty, kdy ta myšlenka je vlastně taková, že vám v určitý moment z nějakého důvodu hustota kůry, která plave, nebo která se nachází na tom nejvyšším povrchu, tak je najednou větší než hustota materiálu, která je pod ním, jo? Kde, jsou, kde, má být vlastně částečně ten rozstavený materiál. A vám tak dojde k tomu, že ty hustší bloky se začnou zanořovat do toho méně hustého materiálu a ten, co stane na povrch a dává vám to vlastně jako vznik rozsáhlý magmatický nebo sopeční činnosti a k omlazení povrchu díky tomu, že celý povrch je víceméně zaplaven lávou. A pak je druhý model, to je magmatický, který říká, že z nějakého důvodu dochází k vzniku extrémně masivní sopeční činnosti, která je schopna vlastně zaplavit celý povrch uh, lávou. Je dost možný, že tyhle dva mechanismy se doplňují, že to nemusí být prostě černá a bílá, ale může to být prostě nějaký ostín šedi, že vlastně fungují oba dva navzájem, akorát jeden z nich bude lehce, lehce uh, dominantní, ať je to tak jako tak, tak je prostě jako jasný, že musí docházet prostě k tomu, nebo došlo k tomu, že poměrně nedávno prostě fakt povrch Venuše byl jako globálně, globálně přetvořen. A je jako vědecky nesmírně zajímavá otázka, proč k tomu došlo, jak často k tomu dochází a jestli k tomu někdy v budoucnosti ještě, ještě dojde. Jo? Takže tohleto, až budeme znát povrch Venuše lépe, tak tohleto bude jako velikánský téma, ve vulkan, respektive v komunitě s zkoumající, zkoumající venuši nejenom vulkanologická, ale široce jo, rozšířená. Tak jdeme dál. To nás pak přivádí k myšlence, nebo vlastně k tomu, jak se Venus jako taková ochlazuje. Tady jsou uvažované čtyři různé modely. Myslete na to, že země se strašně dobře ochlazuje, nebo vnitřně k země se strašně dobře ochlazuje kvůli deskové tektonice, protože samozřejmě desková tektonika jako taková prostě umožňuje na středocánských hřbetech, na těch místech, kde vám vzniká nová kůra, tak vám umožňuje velké množství unikání tepla, ať už jo, sopečná činnost tomu jako ve velkém pomáhá, která je tam k tomu spojená. Nicméně na Venuši, když nemáte deskovou tektoniku, jak to musí fungovat nějak jinak. A existují čtyři modely: Stagnant Lid, Heat Pipe Lid, Mobile Lid, and uh, Squash Lid. Sorry, já vůbec netuším, jestli to existuje v češtině nějaký, nějaký, analog, který, když to někdo někdy přeložil do něčeho uh, víc lidského. Nicméně Stagnant Lid vám v podstatě říká, že máte prostě pevnou pokličku, kterou občas prochází nějaká tavenina, která dává vzniku Uh, Sopeční činnosti a tím se vlastně ztrácí teplo. Jo. Protože sopka je vlastně že jo, ten způsob, jak se vám to těleso ochlazuje, protože vám velice teplý materiál vynese na povrch, kde se ten materiál ochladí. Jo. Druhá možnost je tzv. Heat, heat pipe lid, kdy máte mít prostě nějakou skořápku, nějakou kůru, ve které je ale spousta dlouhodobých řekněme tunelů, nebo uh, uh, ty blahod, uh, to přemýšlím, jak to přeložit, uh, trubek je blbý slovo, uh, dobře, skončíme u těch tunelů, uh, kudy vám vlastně dlouhodobě proudí na povrch obrovitánský množství magmatů a tím pádem uniká, uniká teplo, tohle je mimochodem myšlenka, která se razí třeba v případě měsíce Io u Jupitera, ke kterému se zase dostaneme někdy ke konci tadyhle toho uh, celého uh, seriálu, Potom mobility je, že ta skořápka někde praská a část je se jí prostě je schopná uh, zanořovat. Uh, tohle je mimochodem právě ten, ta myšlenka diskové tektoniky. No a pak, že máte squishlit, kdy se vám prostě ty kusy, ty kůry někde odlamujou a oni se pak zanořujou a jinde vám dochází k sopeční činnosti. Která varianta dneska? V případě ven už je ta správná, momentálně úplně jako netušíme, ale... bylo uh, jo, zase a pro pochopení toho, jak se Venuše mohla stát tím, čím jak je to vlastně jako docela, docela důležitý. Tak, skočíme na další téma, který tady ještě nebo asi jo, ještě to nebudeme to video asi rozdělovat na dvě, ne? necháme to v rámci jednoho. Tak skočíme na další a to je, jestli jsou na Venuši aktivní sopky. Jo? Řekněme si, že je strašně těžký najít na tohleto odpověď. Proč? Protože když se podíváte na Venuši, tak vidíte vlastně tohle. Jo. Vy nemáte možnost spatřit snadno to, co se děje na povrchu a nemůžete si tak všimnout, jestli se vám povrch nějakým způsobem nezměnil. Dobře, můžete říct, tak spojďme, pojďme na tohleto vykašlat a pojďme najít aktivní sobku tak, jak ji často hledáme na Zemi a to za pomoci prostě změny chemismu atmosféry, že prostě jiný mají slovy, že v atmosféře té planety najednou najdeme, že se vám objevilo množství nějakých plynů, které tam do té doby nebyly. Tohle je skvělá myšlenka, akorát je tak skvělá, dokud se nepodíváme na to, z čeho je složená atmosféra Venuše. Atmosféra Venuše je tvořená z 96,5% z oxidu uhličitého, 3,5% dusíku a pak jsou nějaké stopové prvky, kde ten nejdůležitější stopový prvek je oxid Uh, uh, SO2 oxid siřičitý. Uh, a pak tam je trochu vodní páry. Co je tady důležité si říct, že na Zemi, když bouchne sopka, tak ona uvolňuje velký množství sopečných plynů. A tyhle ty sopečné plyny nejčastějším, nejhojnějším sopečným plynem na Zemi je vodní pára potom oxid uhličitý a potom oxid siřičitý. Představte si, že máte takovou atmosféru, Davy do ní pošlete tyhle ty tři plyny, tak je vlastně strašně těžký zjišťovat, jestli vám se ta atmosféra nějakým způsobem změnila, protože ty plyny, co tam posíláte, oni už tam jsou. Jo. Takže vlastně to je jako těžký spatřit jako, jako nějakou Anomály. Nicméně, co je tady zase důležité říct, je to, že oxid siřičitý jako takový není v atmosféře Venuše stabilní a různý modely dávají různý čísla, ale platí, že během 1 až 150 milionů let by vlastně, pardon, 1 až 50, ne 150, ale 50 milionů let by oxid siřičitý měl z atmosféry zmizet. To znamená, že pak, když my ho tam měříme, tak musí existovat nějaký geologicky recentní proces, který je schopen tam tenhle ten plyn doplňovat. Jo? Je to stejně jako když budete mít ledničku a vy budete mít ledničku plnou lahváč, ho budete postupně vypět, tak si můžete spočíst, jak dlouho je vypijete a pak, když vám je nikdo nedokoupí, tak vlastně o ně přijdete. Jo? s oxidem siřičitým je to prostě v atmosféře stejný. Musí prostě být někdo, kdo je schopen tenhle ten plyn tam doplnit. Samozřejmě se nabízí sopky. Jo, sopky prostě umí tenhle ten plyn doplňovat a proto, když tam tenhle ten plyn vidíme spousta lidí, já se říká, hle jasně, tohle by mohl být nepřímý důkaz sopeční činnosti. Proto se a vlastně dvojice sond pokoušela měřit koncentrace oxidu siřičitého v atmosféře a je možný, že už jste někdy tenhle ten graf viděli, kde si můžete všimnout, že máme oxid siřičitý, tady máme roky a tady máme jeho koncentraci 200 ppm, 400 ppm, per části, tohle ppb dokonce, tak to je částic na, na na miliardu, jo. A můžete si všimnout, že jsme tady měli vysokou koncentraci, ona postupem času klesala, pak se něco stalo, koncentrace vyskočila, klesala, pak nemáme měření, pak přiletěla druhá sonda a ta naměřila nenu extrémní nárůst koncentrace tadyhle plynu, a pak pokles, jo. Tohle je přesně to, co bychom si slibovali od toho, když by bouchla sobka, že bychom viděli. Jenomže tenhle ten graf, než začnete jásat, tak si musíte přečíst pořádně tuhle tu popisku. A tohle je měření koncentrace oxidu sirčitýho ve výšce 70 km nad povrchem. To znamená, že tohle je extrémně vysoko. Tohle je nad globální vrstvou mračen, která se nachází ve výšce nějakých 50 km. A je vlastně v té extrémně husté atmosféře venušiť. Velice těžký si představit, jak by nějaká sopečná činnost, dokázala vyvrhnout takhle velké množství oxidu siřičitýho, takhle vysoko. Jo. Druhý problém je ten, že jak jsme si říkali, tak oxid siřičitý je poměrně hojně zastoupen v atmosféře Venuše, a hlavně v těch nižších částech, takže ono by bohatě stačilo jenom to, aby vám něco atmosféru Venuše promíchalo, aby došlo k tomu, že se vám tam vzduchová masa dostane ze spodní části atmosféry do horní, bez i bez přítomnosti sopek a vám by narostla tahle ta koncentrace. Proto tenhle ten graf, když někde uvidíte, tak nemůžete považovat za důkaz toho, že na povrchu Venuše jsou aktivní sopky. Další, co možná jste viděli, tenhle ten snímek video a tohleto video k tomu uh, z, z Evropské sondy z Venus Express. Zase tady někam uskočím rychle. A ah, sorry, to jsem nechtěl. Uh, že se ještě potřebuji tady vrátit. Uh, tady uskočím se svojí hlavou. Uh, Tohle je výsledek termálního snímkování, kdy se vlastně podařilo najít uh, tadyhle autorům uh, v roce 2010 několik tepelných anomálií na povrchu Venuše a jak můžete vidět, jak ty tepelné anomálie jsou přesně tam, kde se nachází nějaký kopce. Tyhle ty kopce jsou samozřejmě sobky, takže lidi začali já se říkat jasně, tohle to je doklad sopeční činnosti, protože když máte někde sopku, která bouchla, tak vám na povrchu teklo spoustu tepla, to teplo to tam zahřálo, ono to nějakou z chvíli to tam bude teplejší a vy pak máte možnost vlastně přijít a změřit to. Jenomže problém je ten, když se podíváte, tak tyhle ty teplotní anomálie jsou v rámci 1 až 2 stupňů Celzia. Což když se díváte do atmosféry, která má teplotu 460 stupňů Celzia, tak je to strašně malá tepelná anomálie, kterou samozřejmě můžete udělat nějak jinak. Jo. Můžete mít prostě materiál na povrchu, který se lépe hůře zahřeje, můžete mít prostě nějakou jako lokální obskurnost, která prostě tam dokáže to teplo jako nahromadit. No a najednou jako dívat se na takhle malou tepelnou anomálii v tak jako horké atmosféře vůbec není zase jako přesvědčivá věc. Takže tohle to se taky nebere jako vlastně jednoznačný důkaz toho, že by na povrchu Venuše byly aktivní sopky. Potom další studie z pozdějšího roku, z pozdějších let, ta zase změřila zase tepelnou anomálii na povrchu Venuše tady můžete vidět, ta teplná anomálie tam postupně rostla, významně narostla a pak zmizela. Přesně se nacházela v oblasti Atla Regio, což je místo, kde si myslíme, že vlastně je jedna z těch nejmladších částí Venuše, kde to praská dneska, nebo praskalo dneska, znamená jako relativně nedávno, miliony, desítky milionů let. Takže tohle je přesně to místo, kdyby někde měly být aktivní sopky na Venuši, tak to přesně odpovídá problematický zase je to, že tahle tepelná anomálie je prostě měřená, já úplně nechci do detailu, ale takovým jako trikem, protože vy máte možnost vlastně v infračervené části spektra proniknout tou hustou atmosféru, Jsem takový malinkatý vokinka a máte možnost spatřit to, jak vám povrch nebo to, co se tam, myslíte si, že povrch, jak vám emituje vlastně teplo to máte možnost změřit. Problematicky na tom je to, že aby tohle to správně fungovalo, tak musíte strašně dobře znát topografii, musíte znát, jaká je tam nadmořská výška. A současně byste měli znát to, to, co se děje v atmosféře, protože vám tuhle tu teplnou anomálii na těch datech může udělat zase třeba nějaký mračno, který by se prostě pojevalo ze spoda nahoru a vy byste o něm nevěděli. Takže tohle je zase jako věc, která je náchylná strašně na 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 to, že tu teplnou anomálii může prostě udělat něco jiného. Takže jo, vypadá to nadějně, ale bohužel, zase existují jiné vysvětlení, a ani tahle studie není široce přijímána ve vědeckém světě jako důkaz aktivní sopeční činnosti. A potom se dostáváme k této studii, která je z roku 2023, to je ta nejnovější. A ta vlastně porovnávala starší radarové snímky z, ze sondy Magellan, ty snímky s různým ukloněním, a všimli si, že se nám tadyhle na snímku 1 a na snímku 2, tak nám vlastně tady se to změnilo. V jednom případě nám tenhle ten, tahle kaldera ta tak se zvětšila, a v druhém případě tady mělo vzniknout nějaký nový útvar, který tady není vidět. Jo. Uh, Tohle to zbudilo velikánský ohlas a je to asi nejlepší jako možný důkaz existence aktivních sopek na povrchu Venuše. Nicméně i tenhle ten článek byl docela cupován v tom, že vlastně uh, není vůbec jistý, jestli tahle ta změna tadyhle toho nového proudu, i třeba případně tenhle ten kráter, jestli původně byl vůbec jako správně zachycen na těch uh, jedních nebo druhých radarových datech a jestli to není třeba jenom jako nějaká lokální anomálie nebo něco, co předtím nebylo vidět, protože ty snímky nejsou prizované úplně ze stejného bodu, ale jsou vlastně různě ukloněný a může to být vlastně jenom nějaký artefakt v těch, v těch datech, který tam máme. Takže opět je to jako docela kontroverzní věc a bohužel zase to není jako široce přijímaný. Ta situace je tak taková, že jestli máme na Venuše aktivní sobky, dneska nikdo neví. Jo? Dneska nemáme prostě jednoznačný důkaz, který by svědčil o tom, že na povrchu Venuše aktivní sobky jsou a že tam nějakým způsobem a způsobem. A Fungujou. Na druhou stranu je potřeba říct, že dneska ve vědecké komunitě, co lidi, co se věnují vulkanologii, tak málo kdo si myslí, že na Venuši aktivní sopky nenajdeme, že tam nebudou. Proč? Protože Venuš je přibližně stejně velká jako Země, to znamená, že má uvnitř přibližně stejně množství tepla jako Země, takže by jsme tam vlastně jako nejnajít tam sopečnou činnost by vlastně bylo jako velikánský, velikánský překvapení. Tak, už jenom fakt letem světem už koukám, že už tohle video má skoro, skoro hodinu, což už znamená, že už je nekonečně dlouhý a stejně ho téměř nikdo nedokoukáte, ale pojďme si ještě říct jednu věc. V atmosféře Venuše se daří nacházet zvláštní poměr vodíků, konkrétně deuteria, což svědčí o tom, že na povrchu Venuše muselo být dřív mnohem, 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 mnohem víc vody, než je tam dnes. Existuje nápad, že by na že se mohl nacházet kdysi dávno oceán, vlastně kapalní, kapalní vody, nebo by to mohla být planeta, která by byla jako, jako vlastně by se ještě jako do páry. Jo? A to je druhá možnost. Nicméně to ukazuje, že Venuše vypadaly dřív asi pravděpodobně jinak, než vypadá dnes. A to je vlastně strašně fascinující. Snažit se pochopit, co se stalo, že se Venuše z takového potenciálního světa, který mohl mít třeba i vhodné podmínky pro z nich života, změnila v tuhle tu pekelnou planetu, kde máte jako teplotu 460 stupňů na povrchu a kde máte extrémní tlak. Teď jsem to nadnaťuk, na, na tohle jenom v obrázek, jednoduše nedávno to jste možná zaznamenali, Článk, článek nebo zprávy o tom, že v atmosféře Venuše byl možná objeven fosfán, což je z, zajímavý plyn z toho důvodu, že by ho potenciálně mohly vytvářet uh, bakterie. Takže život, který by se mohl vznášet v atmosféře Venuše, protože v určitý výšce atmosféře Venuše máte podmínky, které umožňují existenci malinka těch kapiček kapalní vody, je tam příjemný tlak, příjemná teplota, takže by tam vlastně i pozemský život mohl být, kdyby jsme ho tam zavezli, teoreticky samozřejmě. No a takže se teď spekuluje o tom, jestli kdyby kdysi dávno třeba na povrchu Venuše byly podmínky vhodné pro život, pak se to začalo horšit, tak by třeba život mohl vlastně uniknout do atmosféry a žít, jako vznášet se v atmosféře, tam někde se nacházet. Uh, zase tohle je extrémně kontroverzní téma, určitě by zase, zase zasloužilo vlastní video, nebo ještě lépe, zkuste si najít nějaký rozhovor s Martinem uh, Ferusem z, z, Ústavu fyzikální chemie uh, Heirovského akademie České republiky, protože ten se vlastně výzkumu fosfanů v atmosféře Venuše věnuje a je vůči tomu, má vůči tomu jako docela, nebo pardon, jinak to řeknu, má k, tomu, má k tomu co říct a rozhodně je to něco, co si stojí za to přečíst nebo poslechnout. Tak, a teď k tomu trochu optimismu. Máme velkou šanci, že se o Venuši toho dozvíme spousty, protože se tam chystá dvojice, respektive trojice, ale ta, ta jedna sonda má takový zvláštní osud, protože teď je zamražená. Ale chystají se tam nový sondy, které by to měly proskoumat, ať už je to Veritas, ať už, ať už je to Davinci, anebo ať už je to evropská sonda Envision, která mimochodem. Uh, Uh, jak to říct, no nic, ale nechme to ještě, nechce se překvapit. Uh, jestli tohle na tohle video díváte se, teďko někdy, když se vysíalo, já ho natáčím a půjde ven uh, 11. ledna. Tak, když se uh, vydržíte do pondělí nebo do úterý, tak možná k vám něco probublá, a budete to mít jako, jako překvapení a už teď se možná vykecal víc, než jsem zatím měl. No a proč je zajímavý venuši zkoumat? Protože se kouknete do vesmíru, tak tam stále vyskakuje mnohem víc a víc poznatků ve exoplanetách. Dneska známe fakt jako obrovitánské množství exoplanet, které jsou různě divné, větší než Země, menší než Země, teplejší než Země, studenější než Země, s atmosférou, bez atmosféry, s divnou atmosférou, ještě s divnější atmosférou. No a Venuše nám vlastně umožňuje se podívat na to, jak vypadá jeden extrémně divný svět, a to poměrně snadno, protože se nachází za našimi humny. Zatímco u ex Exoplanet máme problém, že pravděpodobně za našeho života se tam nikdy nepodíváme, tak venuši máme možnost proskoumat a je to vlastně jeden z těch jako koncových členů nebo z divných členů, který můžeme proskoumat a můžeme se naučit spousty o tom, jak se vlastně z planety může stát takovýhle lepekelný svět. No, a to je z mé strany uh, všechno. Tady mám pro vás jenom schrnutí, jestli chcete se kouknout, co byste si chtěli, měli chtít zapamatovat. Nechám to pročíst, uh, samozřejmě, pročíte si to sami, nemusím to asi úplně opakovat. A já jenom dodám, že kdybyste chtěli uh, víc ve smíru, ve vašem životě, víc uh, geovět, víc uh, lépe chápat toho, jak se vyvíjí, nebo co se děje na Zemi, nebo co se děje ve sluneční soustavě, tak si zase udělám self promo, poříďte si jednu ze dvou knížek, který jsem uh, měl možnost uh, napsat a Lucie Škodová mi to krásně ilustrovala. Uh, z obou těch knížek se fakt můžete zjistit spousty toho o tom, uh, co se na našich na planetách sluneční soustavě děje, nebo i na naší planetě, a uh, s obou se můžete fakt jako naučit spousty o planetologii nebo o geovědách obecně. No a to je z mé strany zase všechno, jestli máte nějaký dotaz, napište to do komentářů, já slibuji se k ním jednou prokoušu a zkusím je uh, odpovědět, vím, že v tom jsem strašně, strašně slabý, no a budu samozřejmě rád, když ten, ten kanál budete odebírat, když budete lajkovat video, nebo když o tom dáte vidět třeba ve vašem okolí, že prostě existuje takovýhle kanál, který se vám snaží vysvětlit něco uh, o krásách v průzkumu sluneční soustavy nebo v geoverách. A to je skutečně všechno. Mějte se krásně, a máme ještě 20 vteřin do toho, než to bude celá jedna hodina. Tak jo, mějte se, čau.